Ahoj Smaky a vítám u dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme Wings Obi, doporučila nám to Iris, takže já se úplně těším. Můžete se všimnout, že Nikki za náma už tady ty křídla má na sobě, už tam lítá. Máme dost divný brýle na sobě a mě to moc jako nesedí, jo, na, jako na obličeji a Vendovi, jo. Samozřejmě to budete mít v popisku videa, můžete hodit i like a po případě, pokud jste to hráli, nebo si to zahrajte. Bude to divný. Kurňa, dobrý, hele, už lítám. Už lítáš, já se teda tak, počkej, já se musím naučit, jak to, jo, takže zvedáme se klasika spacem a čím jdeme dolů? Normálně bych řekl, že myší můžeš jako tam, kam koukáš, tak tam jo, lítáš. Jo. Je to, Venda to přirovnal trošku k Portal Rushu, pokud jste to někdy hráli, pokud ne, tak vůbec nevadí. Tady jako, my jako docíleně budeme muset teda někam doletět, teda trošku se to divně, Venda umřel? Jo. Mně se to trošku ovládá, já nevím, jestli mám mít jako kameru takhle, nebo dál, nebo blíž, nebo tak. Já dál teda, no trošku. Ale já taky jako koukám na své haxy. A má to teda extrémně nahlas hudbu, teda... Jako ne extrémně, jako uslyšíte ji tam, jo. Mně to přijde teda třeba extrémní. Nebo k čemu bych to přirovnala, jo. Když hrajete, ne, musím si to fakt... Oh, fakt doma, když vy narazíte, tak to fakt vás zmizí. Já si musím teda stěžit hudbu, protože to je fakt nahlas. Měli jste třeba sen, nebo ne sen, přání, že byste chtěli křídla. Nevím, mě by se to v celku líb... Dobře, to bych nesměla narážet. V celku by se mi to i líbilo, kdybych měla křídla, to by mi bylo muset, jako muselo být hodně. Tohle bylo celkem... Vážně to jezdí až moc jako... Jo, umřela, protože ono to jezdí strašně rychle, ta vlevo mi přijde. Dobrý, no tak tohle mi bude dělat asi extrémní problém. Ne, jako na jednu stranu mi teda to obíčko přijde takový hrozně jako jednoduchý, jako nevidím v tom žádný extra velký problémy. Jinak ale dole se ti ukazuje smrt samozřejmě, jo? Kolik máš? 6. Ty už máš 6? Jo. Dobře, tak na makině tohoto obíčko opravdu velmi nejde asi. O, ale tyhle ty dlouhý tunely, už jsem se to trošku naučila ovládat možná. Tyhle ty dlouhý tunely, kdy musíte zatáčet, to je mega cool. Jako, líbí se mi to rozhodně, mít takovýhle křídla, bych si připadala jak ta, ježišmara, zloba v tom, nevím jak se to jmenuje, chápám se, prostě zloba, chápám se. Takže tak bych si jako připadala a jako hustý, jako mě by se to hrozně líbilo, ale tak jako chápáme se, nejde to. Maximálně kdybych byla v příštím životě pták, ale jasně, no. Zase bych jako nechtěla být ten pták, co si budem, já nevím jak se jako na tom jsou obecně jako celoročně sídlem a tak. Já bych byla hrozně nenažraný pták, takže já bych musela být takový ten pampoušek, který... Cože? Papoušek. Vaše si řekla pampoušek. Je to dost možný, se mi to jako zaskočilo na pomysle. Musela bych být papoušek, o kterýho by se někdo staral. To by byl můj sen. Nebo no, vlastně jakýkoliv zvíře, tak bych chtěla být prostě mazlíček u hodných majitelů, než prostě v divočině. Já si vem, že by si právě byla mazlíček, ale právě by se o tebe nestarali. Ne, to by moc dobrý nebylo, ne? To já bych přesně chtěla být takový ten nenožeraný papoušek, který má 24/7 jídlo, pití a tak. Jasně, a tak jako se ti nedivím vůbec, no. To se mi líbilo. Jako, řekla bych, že asi jako nic moc tam jako asi nenajdeme, je tam celkem dost světů, dobře, jo, favorite item, už. To je dobrý. 5 světů, takže tím pádem vidím to tak, že to bude menší zase série, už pár jich máme a... Ty mi jdou možná jako lépe, jo. Nebudu kecat. Ale to nevadí, to se podá. Já doufám, že tady jako asi teoreticky, když koukám tady vpravo, tak jsou tady i jiné typy křídel, takže na ty se velice těším, protože tyhle ty bílý jsou krásný, ale jako třeba bych je chtěla nějak jako třeba mít lemovaný něčím, nebo takhle, jako ne čistě bílý, nebo čistě modrý, červený, jako já jednobarovný. Já už jsem koukal za 210 nějakých těch peříček, co dostaneš přesně za každou tu stage, ano. Tak můžeš koupit zelený nějaký. Jako nevypadají vůbec špatně? Ale že bych si asi jako vzal to zatím určitě ne, já už mám teďko 900 srdíček. Musím tu dejít. Oh, za 2200 si můžeš koupit nějakýho černýho motýla, jakože můžeš mít černý motýlí křídla. Oh, já bych chtěla být babočka generál. Cože? Babočka generál jsi řekla? Generál. To je jedno, to je v jednom filmu starým, to nehřešte. Já jediný, co jsem taky admirál teda.
Ano, je to admirál. ale to se teď říká tohleto a on jí pak opravuje, no to je jedno. No, tak to, nebo takový ty s těma velkýma křídlama, nebo takový ty noční modrý, je, to by se mi líbilo, jako obecně modrý je strašně krásný stvoření, akorát to moc dlouho nežije, takže to je takový jako blbý. Jinak nevím, jestli jste si toho všimli, ale jak začíná být už jako teplo, tak my už začínáme mít tady problém, nevím proč jako k tomu odbočuju, ale už máme začínáme mít problém s mouchama. Jo, to je hrozný teďko najednou. už se nám hřinou do baráku a jako moc příjemný to není. Jeden den jsme měli klasickou muchu, druhý den už tam byla masařka. No tak šílený. Vážně to šlo až takhle jako extrémně nízko, dobrý, no tak jsem se trošku zvedla. Líbí se mi ta hudba, jakoby, že není ticho, že já moc ticho nemám ráda. To jako je fajn, akorát je možná trošku víc na hlas, ale jako to nevadí, jsme na 74%, ani nevím, jak, jakoby, o kolik procent se to vždycky posouvá, když... Hele, já bych řekl, že o docela víc, protože teďka jsem nevím, jak to koukal, tady mám, že jsme na nějaký, já nevím, 50. stage, počkej, nebo co to tady bylo? Jo? 50, teď jsme na 50. Jo, tak nějakých 70 možná jich může být, něco takovýho. Nevím, 1-2% se vždycky přidávají, možná záleží, jak je to třeba i dlouhý. Ty vogo, no tak tyhle ty vykroucený, no prostě jak se to kroutí, tak to jako mi nedělá moc dobře. Hlavně když jako je to že... vždycky... dolů. Že se ti to úplně... jako motá hlava, nebo jak to myslíš? No, to trošku je to takový jako nesympatický, řekla bych, že mě asi potom na tom bude bolet hlava. Já s tím mám celkem problémy. Ale, že vždycky nevím, jak se to pak jakoby točí dolů, jak to mám otočit, a to si musíte celou myš otočit úplně jako o 360 stupňů, abyste udělali ten správný úhel. Ježiš, má, tady jsou lasery, kurňa! Jo, takže já nezvládám natož rouru bez laseru, natož s laserama. Já jako nevím, zda to dám, že jo? Jo, už to tady vidím, takže musíme dolů, nahoru, zastavíme. To musíme trošku brzdit už. Vlastně, jak by se brzdilo s křídlama? Tady prostě jako dáš chápu. Tlačítko dozadu. No. Ano, já ho většinou pustím, že úplně zastav. Dobře, tak to mi to nejde. Jinak už mám 20 smrtí. Cože? Já jich mám jenom 6. Mně to fakt nejde, já prostě vždycky nevím, jak mám jet. Bože, Maki, to je... Ne, fakt. Utístěný prostor mi nedělá velice dobře, ještě k tomu, když je takové krkolomné ovládání. Hele, já jsem ráda, tady můžu jít, tyvego, tak já jdu tudy, zkusíme to tudy. Ne, to byl špatný nápad, jdeme doprava. možná tady jel točit Venda. No, jako... Už to je blitinka, jo, teďka, pardon, fakt se omlouvám, ale už to je blitinka trošku, jak to jsou ještě k tomu ty čtverce. Kdyby to byl asi jednolitý, chápu, že kdyby to byla asi jednolitá barva, tak zase jako to moc nevidíte, jo. Kam mám jet? Tudy. Kam mám jet? Že jako nevíte, kam máte jako letět, jo, proto tam jsou tyhle ty čtverce. Ale jako... Už, ježišmarja, to budu potřebovat prášek. Dobrý, tak skvělý na začátek, no. Jo. Já jako upřímně nevím, jestli to vůbec doletím jako do cíle. Já už jsem na 89%, já nevím jak ty. Já 83. Aha. A někdy by to byly tyhle ty krátký, no vlastně ne, jenom dva, prosím tě, a možná víc. Tyhle ty krátký, tak by mi to asi nevadilo. Ty vego zase... Jak tohle mám dělat? Jak tohle mám dělat? Co? To je hrozný. Upřímně nechci dostat rage. Jako nechci se rozčilovat nad tímhletím, ale jako... kdybych mohla lítat tak jako všude, tak by mi to asi se líbilo víc, ale tady je to fakt hodně, hodně tip-top. Vidím světlo na konci tunelu. Doslova. Ježišmarja, co to tady zase je úplné vykroucení nahoru. Ježišmarja, kdybych měla lítat, ty vogo, tak asi všichni pasažéři se mnou umřou. Aha, dej, kdo je na konci.
Oh, já jsem teďka teda na 92%. Ježišmar, a teďka tady nějaká žlutá jdeme tudy. Zkusíme to tudy. Ne, neskusíme. Ono mě to fakt nutí, že musím jít tudy prostě tou zákrutinou. Tyve, tohle nedám, tuhle tu žlutou. Maky, no tak. Ježišmarová své, buď ticha. Je, jak? Nemůže tam být, já nevím, třeba nějaká omezená rychlost, že bych mohla jako lítat pomalej, jde to vůbec? Protože když vy to zase zmáčknete, tak ta postava jde jakoby směrem, aha, zvládla jsem to, směrem nahoru a ono to je, jak to říct, pak strašně, ježišmarja, tady se to ještě, o můj bože, tak to chcípnu. Má, co mi to tam hraje teďka? A vidím, vůbec nevím. Vendu, hraje mi tam strašně divná hudba. Aha. Seš tu! Taková jako vánoční, no. Vánoční mi tam hraje. Jsem tady, dávám křídla dolů, ano, prosím. Jo, je vidět, že sněhulák, nevím, lidí. Jako co to tady jako je. Jako nevím. Nakoukneme do druhého světa a chci vidět, co mě čeká, pokud to teda budeme hrát. Ale to záleží samozřejmě na vás, pokud si to zahrajeme dál pokračováním. Jo, v podstatě řekla bych, že je dost podobný, ježišmarja, čum teda máte takovou krátkou a pak dobrý, no tak je to v celku složitý, kouknem tady, můžem tady invitovat, to nás celkem nezajímá, kouknem tady na různý křídla, a ono se to i pak rozlišuje speed, handline a okej, červeň, 2000, kolik jich mám já, vidíte to vůbec? Je to tam, prosím tě, dole vlevo. To je moje, 2212. Ano, to ty co ty máš, no? Já můžu si pořídit červený křídla. Jo, ty jsou hezký, já taky jsem na něma přemýšlel, ale asi ne. Kvůli tomu, že potom 4300, za 4300 tam jsou ještě hezčí, no. 4300, ty se mi teda nelíbí. Fakt. Mm-mm. A nebo tak za 2200 si můžeš černý. Koupit ty černý motýlí můžeš. Jako nic moc, jako i ty zelený vypadají hezky. Ty jste jenom 210. Jo no. Tak já budu mít červený a ty budeš mít zelený a je to. Hele, ještě jsem si nekoupila, uvidíme příště, já doufám, že se vám to líbilo, mě teda to trošku budu nablití, takže já si dodám hezky pití. A to jako nežené, ale tyhle ty modrý se mi jako líbí, jo. Bohužel to je za Robuxy, no nic, řešit to nebudem, do příště budu mít snad lepší křídla, zahajte si to, ale ať vám není hlavně prosím blbě, jako mě. My se uvidíme příště, mějte se krásně a čus. Čus.